Že David to třeba půjde udělat. Do I give a shit about your opinion? No. To je zas timing, vole, to je zas, vole, to je skvělý, ty vole, ty alerty, to je fakt jako úžasný, to je fakt jako pecka tohle. Super, ty mi to z někdo klipněte, ať mám aspoň nějaký content, ty vole, super. Super, vole, super.